zloděje starožitností, sebral si za toho sošku a vynesl ji ven, pomohou vypátrat všímavé seniorky. Klidně pust ty tři babky k mašině a uvidíš, co ti toho napoví. Myslíte, že by to mohl být některý z nich? No snad tenhle ten. Malý pitaval z velkého města v pondělí večer na Primě.